Ahoj, dnes se podíváme na nosič plátů Milon Mark II od firmy Pentagon Tactical. Vesta Milon Mark II je vyrobená z 500 denier kordura nylonu a váží necelých 1,5 kg. Jedná se o relativně konvenčně řešený nosič plátů s rychlou odhozem. To si ještě ukážeme. Pro sleknutí odklopíme přední chlopeň se suchými zipy a následně odtrhneme jeden nebo oba z boků. Jak můžete vidět, tak jsou zde tato výrazná táhla, která zjednoduší manipulaci. A následně můžeme z vesty vystoupit. Přední zapínání pochopitelně slouží také k jemnější regulaci obvodu vesty podle toho, zda nějaké oblečení zrovna přidáte nebo uberete. Na přední kapse na plát máme jednak klasickou modulární vazbu standardu PULSE, či chcete-li MOLE, a v horní části také laserem vyřezávanou vazbu. Ta je kombinována se suchým zipem. Takže se můžete připlásnout nějaké nášivky. Já jsem bohužel nášivku zapomněl. Pod panelem se suchým zipem máme plochou přihrádku pro věci typu poznámkový blok nebo nějaká složená mapa. Je zde také toto vyklápěcí táhlo, tak aby se vám do kapsičky snáze vstupovalo. To můžete nebo nemusíte použít. Zde máme táhlo rychlo odhozu, je zajištěné pouze suchým zipem a jak můžete vidět, tak z táhla vychází dva kabely, které fyzicky spojují přední a zadní díl vesty k sobě. Na zadní straně máme přenášecí madlo, které je v transportní poloze jištěné kouskem suchého zipu. Vidíte i zmíněné kabely rychlo odhozu. A máme zde stejnou koncepci jako vepředu, to znamená horní část je kombinace laserem vyřezávané vazby a suchého zipu a ve spodní části máme klasickou modulární vazbu. Pro nastavení velikosti využijeme systém rychloodhozu, tak jak je to třeba uvést CIRAS, kdy po částečném rozpletení těchto kabelů můžeme posunout zakončení boků na požadovanou velikost a následně opět protáhnout kabely patřičnými zdířkami. Boky vesty jsou elastické, je to poměrně tuhá guma, takže se jen tak nevyčvachtá a měly by umožňovat umístění kompatibilních sumek jak klasicky vertikálně, tak i horizontálně. Ovšem, netestoval jsem to. Co se týká ramenních popruhů, ty jsou poměrně příjemně polstrované. Máme zde to zapínání na suchý zip a zde můžete vidět, jak kabel rychloodhozu prochází těmito okovanými očky, které jsou prostrčené ze spodní strany ramenního popruhu do toho horního. Samozřejmě můžete to využít pro provlečení kabelů od radiostanice nebo hadice dalšího systému. Navíc zde máme ještě po dvojici poutek z pruženky, to lze využít pro stejný účel. A možná zmíním, že trochu odlišnost oproti jiným nosičům, tak je fakt, že oba ramenní popruhy se nejprve potkávají na tomto odklápěcím kousku ještě nad samotnou kapsou pro plát. To slouží k tomu, aby v případě, si nosič oblečete, aby ten zadní plát nebyl výrazně výš než ten přední. Alespoň co se týká teorie. Vnitřní strana obou kapes na plát vypadá stejně. Máme zde jednu velkou plochu s 3D síťovinou. A pro přístup k plátům máme
klopně se suchým zipem, přičemž samotný plát je fixovaný ještě uvnitř další přihrádky, taktéž zajištěné suchým zipem. A to poměrně velkým kusem suchého zipu, takže se určitě nemusíte bát, že by vám při jakékoliv aktivitě ten plát z nosiče vypadl. V tuhle chvíli zde mám atrapu SAPI plátů, jsou o něco větší než je velikost M, ale menší než velikost L. A nic většího už bych dovnitř asi nenacpal. V případě, že byste dovnitř chtěli dát pláty menší, tak boky kapes na plát jsou opatřené suchým zipem, to znamená, že se splácnou k sobě, tak pokud zde budu mít uší plát, aby ten byl pořád vystředěný a nepohyboval se zleva doprava. A pak, když do ní chcete dát plát dostatečně velký, jako zde mám já, vyplatí se nejdřív sucháče rozlepit, protože rozlepovat je až teprve plátem není úplně ideální. Tak, zajistíme první sucháč a následně druhý sucháč. Přístup k zadnímu plátu je řešen úplně stejně, nemá cenu to ukazovat. Na závěr si ještě ukážeme, jak funguje rychloodhoz. Tak, po odlepení suchého zipu, který jistí táhlo, což není samo sobě žádný problém, pouze zatáhneme třeba i oběma rukama směru dopředu od sebe a dojde k rozpojení obou dílů vesty. Takže jdeme na to. A je to. Tak, tolik vesta Milon Mark 2 od firmy Pentagon Tactical. Díky za pozornost a uvidíme se někdy příště.